Dneska si rozebereme příběh 13letý Aubrey White, kterou čekal opravdu nehezký osud. Moc vás vítám od dnešního videa a v dnešním videu si dáme teda další příběh. Všimla jsem si, že se vám tohle videa docela líbí, takže můžeme jít rovnou na to. Pokud chcete, abych ten typ videí tvořila dál, tak mě nezapomeňte odebírat a dát mi like na tohle video, abych věděla, že vás to vážně baví. Předem jenom to říct, že pokud se setkáváte s nějakýma psychickýma problémama a nebo s šikanou, určitě neváhejte a obraťte se na profesionály anebo na dospělí. Teď už se teda můžeme vrhnout k tomu videu. Pokud jste už někdy na Instagramu nebo na TikToku viděli hashtag LEAV, tak ten hashtag znamená Live Like Aubrey White. Byla to 13letá slečna, která navštěvovala střední školu v Ocean Springs a ona ukončila svůj život 4. září v roce 2023. A od té doby se její příběh šíří široko daleko a na sociálních sítích dosahuje milionových obratů. Aubrey se narodila 17. května v roce 2010. Její matka, která se jmenuje Heather, má ještě další 2 děti. Aubrey byla přesně prostřední, měla ještě starší sestru Taylor a mladšího bratra Rickera. Nevím, jak to úplně vyskloňovat do češtiny teďka. Aubrey už v minulosti navštěvovala terapii a v době smrti byla na čekací listině právě na další terapii. Heather, což byla její matka, jí teda ale bohužel už 4. září v ranních hodinách našla ve svém pokoji mrtvou. Její matka její smrt připisuje šikaně, kterou Aubrey snášela od 4. třídy až doteď, což byla v 8. třídě, když se to stalo, takže 4 roky. Já tady úplně nemůžu přesně říct způsob, jakým to Aubrey udělala, protože by mi to YouTube prostě zabanoval. Napíšu vám tady někde to slovo, abyste věděli. Její matka i její ségra se rozhodly její příběh sdílet na TikToku a taky to, jak se hojí a jaký rány jim to vlastně způsobilo. Někde vám sem tady dám video, kde její matka vyloženě popisuje den, kdy se to stalo a stejně tak její starší sestra. September 4th, when I know previously I'd mentioned that I had gone to check the AC. Well, in doing that, out of my peripheral, I see Aubrey, who is in her room, and she is Hanging in front of her window. I immediately saw her legs, and they were discolored. So I run to her and I grab under her bottom and lift and started screaming for Taylor to get a knife to cut her sister down. So I'm holding her up so that the rope would not cut into her throat anymore. But I just wanted to get it off of her neck. I'm screaming at Taylor to get a knife. And she runs in there and I'm holding Aubrey's body up while Taylor cuts and cuts at the rope until it releases. I immediately take Aubrey's body that I'm holding and I lay it on her bed and immediately start CPR, and I am screaming, begging God to let her live. While that is going on is when Taylor's calling 911 and everybody else. I had woken up and I had gone to the living room to go fill my mom in on the night prior. I was at a birthday party and I just wanted to tell her about it. It was just like any other morning. We didn't have school that day. Back into my room to grab my phone so that I could go and show her the pictures of the night. I was in my room for max 5 seconds before I just heard these blood screeching screams coming from my mother. Immediately, I'm just rushing to go find out what's causing my mother to scream like this. So I'm following the screams, and they obviously lead me to my sister's room, where I find my mom and my sister. And I don't really know if I was in shock or not, to be completely honest. I was just so I'm immediately calling 911, running to my mother's room to tell my little brother, hey, don't leave this room until I tell you to. I'm on the phone with 911. I'm just calling the people that I need to call, and then I'm trying to help my mother out the best I can. I'm just running around the house trying to do what I could. The firefighters were the first to get there. If you call 911, they all come.
and then the cops, and then the EMTs, I believe. Její matka si skoro rok potom, co se tato událost stala, myslela, že Avery prostě odešla a nenechala za sebou žádný vzkaz ani žádný dopis. Ty dopisy našla přesně 10 měsíců po její smrti u ní schovaný ve skříni. A to, jak ty dopisy našla, já vám to video pustím, ale varuju vás, mě u toho dostalo jako poskočilo srdíčko. Please don't be please. Please, no. No. Oh my God! Kde v těch dopisech bylo úplně všechno a ty dopisy samozřejmě nikdy nebyly zveřejněný. Upřímně by mi to osobně asi přišlo trošku jako nelidský obsah těch dopisů zveřejnit. Takže to, co bylo v tom dopisu, se už nikdy nedozvíme. Teď se ale vrhneme k důvodu, proč to vlastně Aubrey udělala. 3 dny před její smrti bylo na Snapchatu od zatím nejmenované osoby, to si potom povíme až dál, zveřejněna fotka, kde já vám ji sem dám, která mě doslova úplně jako šokovala. Ta fotka teda symbolizuje Aubrey. Jak už jsem říkala, tak její matka Heather se teda otevřela smutku a začala svůj příběh sdílet na sociálních sítích. A právě ten hashtag Live Like Aubrey White se stalo doslova virálním a strhnul milionový obraty. Ona sama teda uvedla, ta její matka, že za její smrt můžou přesně 4 dívky, ale nikdy neuvedla jejich jméno. Heather taky vyzývala, aby tyhle 4 dívky byly poháněni k odpovědnosti za to, co udělali. Ačkoliv Heather nikdy nejmenovala totožnost těchto dívek, tak lidi na TikToku si to prostě spojili dohromady a všechny tyhle dívky našly. Ty jejich jména byly opravdu hodně rozsáhlý na TikToku. Opravdu v tu chvíli, když se ty jména zjistily, tak prakticky kolovaly jenom jejich jména a na Aubrey nechci říct, že se zapomnělo, ale nebyla zrovna momentálním tématem. A dokonce byly zveřejněny SMSky mezi Heather a Aubrey, kde vyloženě se to poukazuje na tu šikanu a na to, co se v té škole dělo. Já vám to sem někde taky dám, abyste věděli, o co jde. Hlavní šikanátorkou Aubrey byla právě Molly Nobbitt, která měla být úplně hlavní z této party. Další dívkou je Ava Case, Parker Green a Peyton Hembury. V reakci na to rodiče těch dívek dali na Heather žalobu za pomluvu a za to, že musí absolutně všechno smazat ze sociálních sítích. Po podání z 2. července soud teda rozhodl, že Heather opravdu musí zablokovat své sociální sítě a přestat předávat cokoliv o Aubrey a o tomhle případu. Mnoho uživatelů nebo podporovatelů, který Heather sledovalo, těmhle s tím bylo opravdu velmi pobouřeno a tvrdili, že těmhle s tím berou Heather její vlastní názor a svobodu slova. V tuhle chvíli se stal na TikToku obrovský boom a všichni podporovali Heather a to, aby se mohla zpátky veřejně vrátit na TikTok a dál předávat a sdílet příběh své dcery. A to dokonce sdíleli i lidi, kteří jsou velmi populární na TikToku. Jako třeba Mama Tot, která má v současné době přes 1 milion zhlédnutí, tak taky vyjádřila podporu Heather. V té stížnosti se stalo, že Heather je příčinou toho, proč lidi těmhle dívkám nadávají, přejou jim smrt, píšou jim urážlivý až nechutný zprávy a všichni na ně útočili až tím stylem, že se ty rodiny musely přestěhovat. Jejich rodiče ale stále tvrdí, že jsou to pořád malé děti a že přece jenom byly v 8. třídě. Tohle období ale naštěstí netrvalo dlouho a tato žaloba byla stáhnuta 16. prosince. A Heather se mohla vrátit zpátky na svoje sociální sítě. Tahle věc byla takzvaně bez přísudku zamítnut, což znamená, že se kdykoliv k tomu můžou vrátit a Heather zase zakázat sociální sítě. Což se taky stalo a Heather znova dostala zákaz na sociální sítě, respektive prakticky nemůže ani přidávat fotky svý zeslulý dcery a není jasné, jestli soudce někdy zruší ten zákaz pro Heather, aby přidávala cokoliv na sociální sítě. Heather doslova získala milionový obraty a když se podíváte na její Instagram anebo na její TikTok, tak je stále aktivní. Upřímně nevím, jaký z tohohle může mít dopad, ale vůbec se jí nedivím, protože v tomhle případě prostě nemůžete zůstat ticho. Rodina Whiteových dokonce založila kampaň, která se jmenuje GoFundMe, aby vlastně ty lidi mohli pomoct s těma soudníma poplatkama, protože to vážně šplhá do nesmyslných částek. A v té sbírce Aubrey nazvala jako živou, laskavou a výjimečně jasnou osobu. V aktuální chvíli vybrala teda víc než $110 000. V
vyloženě na téhle její sbírce můžete taky vzpomínat a napsat třeba něco o Avery a je tam spoustu těch znělek o tom, že Avery například milovala pláž, své přátele, jízdu na kole a také především milovala TikTok, na kterém můžu říct, že byla docela aktivní. Můžu vám sem dát nějaký videa právě z TikToku, mimo jiný vám sem můžu taky dát video, který bylo její úplně poslední, který ani nezveřejnila, ale měla ho pouze jako v konceptech. Heather nakonec využila tuhle sbírku naposled 11. července, kde vlastně lidi podpořila, aby donatovali duševní zdraví a aby lidé zkontrolovali v místních komunitních centrech, jestli někdo třeba nepotřebuje pomoc. Ze 4 dívek dodnes nikdo nebyl potrestán ani hnán k odpovědnosti. Dokonce proti Molly byl sepsán protest, aby aspoň ona byla hnána k té zodpovědnosti, protože ona byla právě největším šikanátorem, ale ona vypadá, že jí ta situace absolutně netrápí, protože i nadále je aktivní na TikToku. I didn't see it. What? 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 Huh? What is it? Oh. A ona sama se vyjádřila, že mince má 2 strany a že tenhle ten příběh je úplně celý jinak. Bohužel ale už nikdy neřekla svoji verzi příběhu a důkazy hovoří přímo jasně. Můžete mi napsat, co si o tomhle příběhu myslíte vy? Já když jsem ho viděla poprvé, tak mě to trošku zdevastovalo, abych byla upřímná. Je mi moc líto Avery a její rodiny. Teď už jsme teda ale u konce videa, já moc doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mi to napsat dolů a nějakým způsobem mě podpořit a my se uvidíme u dalšího videa.